lidi, tohle je taková informace o mně a o lidí, s kterých budu natáčet. Na YouTube vystupuji poprvé, takže ty videa zatím nebudou moc tak jakoby rozjet a nic takového. Ale teď vám řeknu něco o mně. Je mi 12 let a mám psa. Chodím na gymnázium, teď nebudu v jiných dílech, určitě budou ještě nějaký takovýhle videa. A budu točit ještě s ostatníma lidma, jako třeba prankoly, challenge a pranky. Třeba oholíme v noci tady. Adél. No, tak se řekni tam. Adél. Já jsem Adél. No, tak teď řekni něco o sobě, kolik ti je let. Takže, mě je 9 let, za chvíli mi bude 10 a chodím na základku. Máš nějakýho bráchu nebo sourozence? Jo, mám. Jak se jmenuje? Vašek. Kolik mu je let? 12. Do jaké školy chodí? Gymnázium. Takže teď jste mohli zjistit, že my jsme vlastně sourozenci, proto taky většina videí bude s ní. Ale rozhodně budou i jiný videa s kámošema. Ale nejvíc videa mě budou asi bavit challenge a prank cally a nějaký ty pranky. Pak budou i nějaký vlogy. A pak ještě nějaký ty videa. Takže tohle byla taková informačka na začátek. A my už máme nápad na další challenge. Takže se můžete těšit na další video. U tohohle videa nebudu říkat jako každý youtuber. Jestli se vám video líbilo, můžete dát like, ale tohle byla taková informačka, takže nemusíte dávat like ani nic takového, protože od informaček se většinou like nedává. Nebo je to na vás. Takže zdraví, loučí se s vámi Vašek a Adéla. A doufám, že se uvidíme u dalšího videa a ahoj. Ahoj.